A nehoří. Musí jít Pozor, nebo vás zapálí. bez do kalupy. To má rude právo. Už tam bude dosti. Jako vyštápali ty. Dobrá práce. Pozor! Když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Požár zapadne. Když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Požár zapadne. Já jsem z požárního sboru Lubiče, když jsme pouštěli můj Když dítě škrtne zápalkou, co se nestane? Požár zapadne. Hej! Postup! A pojďme říkat, pojďme, podávej tímhle. Říkaj pro druhý. Ukází vodu! Ukází! To je hit! Nechme to dohořet, došla voda. To už jenom nutná, to už nebude. A to zhoří, nezhníje. Tak hlavně, že se nikomu nic nestalo. Hoši, dobré, pojišťovna to zaplatí možná. Vyvrcholení celého zásahu. Mnohdy je však náročnější vlastní doběh nebo doprava k hasičské zbrojnice za hlasu sirény. A zde prosím hraje roli bydliště,
nebo aktuální výskyt našeho hasiče. Ne každý má totiž takové štěstí bývat naproti zbrojnici jako třeba Peťa Dočkalu. Rádi bychom vám tedy předvedli, co musí náš bratr cestou ke zbrojnici vydržet. Nyní bychom však potřebovali nějakého dobrovolníka. Nemusíte se ničeho bát, při nácviku této scénky se 2 z 10 hasičů až na drobné oděrky téměř nic nestalo. Takže to bude zcela bezpečné. Navíc se již včera probral poslední dobrovolník z umělého spánku. Takže skutečně se nemáte čeho bát. Nenuďte mě sáhnout do vlastních řad. Tak koho bychom povolali? Třeba toho nejpovolanějšího. Bratře starosto, kde jsi? Pojď za námi. Ty už jsi byl u mnoha zásahů, že jo? Samozřejmě. Takže to pro tebe nebude nic nového. Ty sice bydlíš na dolním konci, takže to máš ke zbrojnici nějaký ten kousek. Ale dejme tomu, že jsi akorát v Kašavě, v cukrárně. To se stává. Dej si byl s bratry nebo taky sám. Pověřen ke kontrole správné teploty a stupňovitosti Jak jinak? zdejšího zlatavého moku, jenž se používá často jako účinný prostředek pro hašení zákeřné žízně. Když tu najednou siréna. Hépneš na kolo, prosím, a jedeš. Vydržaj. Ale jedeš, hoří představ, tak na to znám. Pěkně ale jedeš, že? Tak hoří. A taky je ještě v Kašavě, samá rovinka. Ale jak vyjedeš za dědinu, se to začíná klikatit. Zatáčka vpravo. Zatáčka vlevo. A před teplicu esíčko. Ježišmarja. To je zatáček. A zde právě v teplici slunečnou kašavskou oblohu vystřídá zamračená Jde. a zvedne se strašný vítr. Ale ještě příjemné. To je osvěžení, co? Pomůže. Ale počkej, až přijde déšť. Ne. Ještě neprší. Dejde strašný. Přívalové deště. A je to tu. V takové rychlosti je ten déšť všude, říkají profíci. Osvěž. To je těžké, kamaráde. Profíkom nezávidím. Já už taky. Je dobrovolný. A to počkej, až přijde sníh. Ne. No jo, sníh. Jedeš už bílým kopečkem. Už? Tony, bílým kopečkem. A kope. A tam třeba ještě v dubnu sněží. To je počasí dneska. Nezaber. Ha, jsme na kopce. Kamaráde, jen aby nepřišli koroupy. Jsme vzali. No jo, aprílové počasí. A už je to tady. To člověk cítí, ty. Dneska počasí. To bych nezáviděl nikomu. Tady ti nezávidím, kamaráde. Koroupy, to jsou svině. A zatně, ty. Dneska to nestojí za nic. Naštěstí už vyjde až do Držkové. Konečně. Báhno, víš? Ano. Oni hasiči profíci bývají dost řízení po té Je cestě. to už báno? Báhno, to je hrozné. Je to. Kam jedu, tyjo? To je sajeraj, člověče. To je sajeraj.
Je to opravdu báhnok? Je! Já bych se dneska v tom počasí nedivil ničemu. Kdyby začali padat trakaři, já bych se nedivil. Prosím, Tony pan. Padají tragači. To je počasí, dneska by člověk ani psa nevyhnal, ne? Ještě raz. Říká se přece tragač, neříká se tragač. Co, už tam musím být aj pomaly, ne? Za bílým kopečkem. Kamaráde, víš, oni ještě profíci říkají, že jak vyjedeš na ten bílý kopeček, na ten vrchol, tak to víš jiné klima. To prý je jako když tě nějaká uklízečka, třeba u nás ze školky, takový vítr, takové porivy. Až tak? Jako by tě ta nějaká uklízečka mlátila mokrou hadrou přes ksich, kamaráde. To říkají, to by si měl vyzkoušet. To víš, kamaráde. Takhle nějak to popisujou. Takový hnus to je. Necítit. A už tam budu, ne? Ještě chvílu. To už se blížíš na tu našu dědinskou rovinku Konečně. a jedeš kolem kegléru. Nastavil Protože bych vidí, se. jak si vyprahlí, tak by ti rádi donesli nějaké to občerstvení. Bylo by potřeba. Běží za tebou, předběhnu tě. Musím trošku zpomalit. Dávaj. Teď jim trošku jedeš. A kelímek, počkej, ti ho si a nalét. Pravda. Ty jsi špinavý. No dávaj. Nemůžu. Ne, to je kopula. Yes. Musel trefit. Já vyjedu rychlo, ale... Počkej, přiťuknout, ne? Tak, abys to vásilo, Karo. No, ne, je to lepší. Už tam skoro budu. Tak, už jsi skoro v cíli. Už stačí, jsi v cíli, kamaráde. Můžu hasit. Už se stačí jenom převléct a jít hasit. Jak to má spadnout? Ta je ostrá jak sníma. Ostrá je, vole, se ví, jak je sníma. Větší podání. Jo, jak by to moc nestál. Ve výhledu.
vypla. Víte, že mě na výšku, dobrá, nechce to zatáčet. Už jedou 3 minuty. Takže držte, nám už padá.